Zdravím tady Trollt, vítám vás u 15. dílu kampaně za našeho egyptského Golden Boye, který se teda nedávno stal faraonem, takže o to víc práce, zodpovědnosti, ale i slávy. My jsme minule tak trošku se nechali unést a začali verbovat, řekněme, dobré oddíly, nebo teda hodně dobré oddíly, jenže taky hodně drahé. Což nás trošku jakoby stálo naše zdroje jídla. Zásoby jídla. Tohle si to musíme fixnout. Nechceme se dostat do nějakého těžkého minusu. Aspoň teda ostatní suroviny jsou na tom fajn. Museli jsme propustit jednu armádu, protože už to bylo neudržitelné, jako minus 5000 za kolo je fakt hodně. Takže tohle jsme potřebovali. Udělat. Já potom mám v plánu naverbovat minimálně jakoby samostatného chlapíka, který nám půjde hledat obchodní spojence, že jo? Protože my zatím víme jenom o našich egyptských sousedech. A naše egyptské sousedy tak pomalu ale jistě chceme zabrat, jo? Takže my si musíme naverbovat spoustu dalších věcí. No, teoreticky já bych chtěl tady naverbovat generála. Máme tady nějakého 24, tak pojďme, chlapci. The might of Nubia. Ne? Tak, protože ty se potřebuješ dostat sem. Ty se potřebuješ dostat takto a pak se uvidí, jak ještě dál. Dobré. OK. Převrátíme tah. Ukončíme tah. A uvidíme. Borci tady tahají docela hodně armád. Takže na to si musíme dát pozor. No, to je přesně tady. Tady je vojsko, 16. Tady je 20, 15. Nevím teda, co dělají, přesně úplně jako co se snaží. Ale oni by neměli mít šanci, jo? Jenom se nesmíme nechat nachytat, že na nás zaútočí všechny ty armády najednou. To by bylo hodně nemilé. Tady nemáme bleskový úder totiž. Takže tady to může dopadnout hodně šeredně. Jo, počkej, ještě tady máme nějaké prvity. Aha. Dobře. Peace is a delicate balance. But when brothers turn against each other, virtues are abandoned. Bloodshed is inevitable. Pořádku, kluci, hlavně opatrně, jo? Já bych potřeboval se dohodnout s těma prvitama, co nemají žádné území, jestli mi nedají mír. To by mi totiž dost pomohlo. Třeba tohle, že? Tohle je trošku teďko mimo naše ty. Chlapec dospěl, výborně, takže mu můžeme najít nevěstu a určit ho dědicem. Takže, tady. Počkej, ne tady. Jo. Generalis to, dojednat sňatek. Wow, nehezká, dobře, miluje rodinu. Jako, můžeme ti dát starší a zkušenější ženu, proč ne, hele? Haha, tak jo. Dobře, jo. Chory, to potom nahodíme, jo, tebe tady můžeme teda nahodit, moment. Můžu já tě vyměnit?
Shory, to je náš. Tak, protože já potřebuju, že jo, ať seš v pohodě. Takže... Silná výdrž, to zatím necháme být. Tak, víme, že tady je teda armáda. Ale já jako zatím do ní nepůjdu. Místo toho... Ty vezmeš, obsadíš tady toto. Nám stačí, když to oblehneš. A ty mezi tím zabereš tohle. Úplně v klídečku. Úplně v klídečku. Tak, tohle máme, obsadíme. Jsme v kusu zídlem, jo, ale jenom protože protože operujem. Tak, výborně. Takže tohle chceme zbourat, tohle chceme zbourat. Tak, tady to je trošku jako nemilé, ale to nevadí. Vezmem to postupně. Můžeme dělat akce, spiknutí, neznáme. Zníš toto spiknutí, děkuji, to ti jako... Tě úplně rozsekám. Dědic. Dědic. Já bych strašně rád jako určil. Tohle je dědic, Chory. OK, tak to já nemusím nic určovat. Dobře, dobře, v pořádku, úplně geniální. Tak, všeho máme kotel. Všeho máme kotel, tak, ty jakož to šéfko. Jakožto šéfko, teď já buď tě můžu poslat tady, což bych mohl udělat. Je 9, teď mají všichni strašně ty. Tak, moment, teď jo, jako otázka, hele. Ty seš easy, ty prostě vezmeš a zabereš tohle, to je v pohodě. No a teď co s tím šéfkem? March ahead. Ready the camp. Tak, zůstaneme tady. A uvidíme, co dokážeme vymyslet. Tak, a chtělo by to další jednotky. Takže vozy, ještě jeden vůz. Může být. Lukostřelci. Může být. Takže máme, vozy máme. Lukostřelce ještě potřebujeme dva. A potřebuju další věci. Já mám hromadu zlata. Že my to uděláme následovně. Půjdeme na dvůr, půjdeme sem předložit žádost. A já potřebuju dvě. Počkej. A... Vyhodit do dvora. A tady můžu získat pozici pro... Ale pro koho? Ha. A... Pajerina, myslím, má, že? Pozici. Pajerina a Venebaj. Pajerina a Venebaj mají. Takže... Pajerina je tady a já se s ním potřebuju dostat sem. Což pro mě znamená buď tuhle stranu, nebo tuhle stranu. No, spíš tu. Spíš to vzít z téhle z té strany, protože tady můžeme vzít a vyrazit skrz. Bonus. Aha, tady nic není, dobře, nevadí. Tady chceme teda postavit tohle, dodělej se hned, tohle z toho může počkat. Pohyb, všechny tyhle ty srandy. Tak. A my budeme krásně tady nachystaní. Tohle musíme sejmout. A potom se dostat rychle nahoru, protože budou potřeba posily. Takže Pyrena, Webmame, ti mají. Bakanu je kdo? Tady borec dole a test, jo, ty jsi tady. Takže Bakanu a tam chceme dát, ok. Získat pozici.
Tak, máme velitele. Máme 3 ze 3 pozic. Naprosto krásné. Což znamená, já nevím, jestli nám to teďko umožní verbovat jednotky s naším tady hlavním šefkem. Zatím ne, uvidíme, jestli převrátíme, nepřevrátíme, jak to dopadne. Tady tohle armáda je jako menší, ale to nevadí. Tady máme full. V podstatě tak elitní, jak jen můžeme mít ze standardních jednotek, co se kupujou. Tak, tady teda nic, jo, dobré. Tady teda nic. Já si myslím, že ty bys mohl jít jako do Kermy nebo někde. Abys nebyl tak jako úplně na kraji. Pořád nevím, jestli tady jako budou útoky z toho, nebo nebudou. Ale může žít tady do Kerny, protože když tak můžeme jako rychle strašně doverbovat posily a vyrazit, kde bude potřeba. Jakož záloha se hodí vždycky. Tak, dobré, tohle máme. Teď. Varianta bez čárkou je, že jdeme stavět nějaké věci. Jo, ještě další. Diplo. Co je tohle? Adoptuj dynastie. Úplně jako nechci. Oni mají někde jedno město. Kde to město mají? Jo, tady někde vzadu. No, dobře, takže dohoda na útočení. Nic. Vazály, nic. Nic. Diplo. Kdo máte potraviny? Hele. Tady s váma, kluci, máte potravin kotel a potřebujete šuter. Takže já bych chtěl, kolik máte toho jídla? O, vy máte kotel, takže to byste mi mohli dát 1000. Já vám za to dám 200, ne, tak to chcete víc, jo? To ti můžu dát klidně 400. To je moc. 400. Nebo ti dám 400 a tady si doplníme. Tak. Aha, dobré, to nechcou. Ha! 10 kol. Tak, 10 kol a jídlo z toho bude. Výborně. Tak jo. No a teď já potřebuju rozjet tady, jo. Tady teda jedeme jídlo těžce. A tím pádem tady v těch barakách jdeme dělat jídlo. Což znamená, můžeme ještě... Zimním obdobím. Vyžaduje budovy zavlažovací kanál. Že můžu zavlažovací kanál a rozšířenou zemědělskou půdu udělat. Když to by potom můžu opozdit. Z rybářské vesnice, jarním obdobím. Ale tak si to dáme jarně, to bude takové jako rozprostřené, to je fajn. Tak to... To by bylo první. Jedem dál. Druhá, tady nic. Třetí a tady. Tak, můžeme tohto. Postavíme, výborně. Tak, další. Tady. Jo, tady chceme vojenské věci, ale vojenské věci lomeno... Tak to mám. Růst mám. No a potom záleží... Buď tady uděláme jídlo. Výroba všechny zdroje 15, jo, to chcem. Výroba všechny zdroje 15, to budeme potřebovat. Tady můžeme udělat... Hradby a skryté místnosti. Hromada věcí. Tak, tohle. Nic tady. O, 3 může být. Ono to stojí strašně málo.
Tak. Zlata, kotel, 3000 bronzu plus. Což je vtipné, kdybychom měli... Jo, a tady jsou tedy další... Další jídla. A kdybychom měli... Jídlo, tak přes bronz, my můžeme dělat úplně všechny jednotky, co potřebujeme. To uděláme takhle. On ten růst je fajn, my už ho máme docela velký. My už ho máme docela velký, takže v tomhle není problém. Uděláme si obchod. Musíme vymyslet... Vethead, něco to je tady. Musíme vymyslet, jak zlepšit ještě trošku diplo. A jakmile zlepšíme diplo... Tak, hradby. Jsi takové jako hodně detašované pracoviště, takže potřebujeme tě držet trošku zkrátka. Tak, super. A tady... Jedeme takto, takto... potřebujeme, jo, potřebujeme tohle. Nilometr. Ale to potřebuju... Hlavní budou na trojku, takže to máme. Dobrá, dobrá. Tak toto, teď jsme byli úplně zase někde dole. Jakmile vyřešíme pro... A to máme teď toto jakože novinku, ok. Takže tohle chci zbourat, tohle chci... Takže se podíváme, co tady můžeme mít. Aha. Spokojenost chci zbourat, růst pracovní sil, náklady na údržbu, to si opravím. A teď uděláme hradby. Protože hradby potřebujeme a potom budeme dělat farmu z vahadly. Tak, super. No. A teď je otázka, co tady s tímhle previtem, protože... Prod me again. I dare you. The might of Nubia. Protože my potřebujeme pořešit toto. No one proves me. On mi není schopný nic zabít, ale je mi schopný to tady vyplenit, což se mi nelíbí vůbec. Že se tady jako takhle naskočil z úplně blbé strany a nic z toho. My jsme si vybrali docela velkou říši. Dvorní slevy? No, počkej, tady máme. Tři akce ve svém tahu může získat vezír. OK. Takže tady chceme provést spíknutí. Vyhrožovat. Update note. A ještě máme tady slevy. Jednotky se sekerami, jednotky s kopeši s mečem, s kopím z luky. Tak, a potřebuju jednotky se sekerami. Jednotky na vozech. Tak, výborně. A ještě furt mám jako hromadu věcí. Děláme takhle, ať máme nějaký vliv. Vyknutí. Vydírat. No, to nebudeme utracet. Tak. Super, super, super. Můžeme ukončit? Ne, jdeme stavět. Ne, to už jsme udělali. Stavět už jsme stavěli. Oh, dobré, tak jo. Kde to jdeme sledovat? No tady to jdeme sledovat, protože tady to je jako nejhorší aktuálně. Ukončit tak.
No uvidíme, co budu dělat. Kdybych potřeboval, abys nekempil v tom městě, jako to bych vážně ocenil. Protože pokud nebudeš kempit v tom městě, tak super. Hele. Hele, mrkejte na to. Ten je tady hodně odvážný, ale má zrychlený pohyb a je úplně v háji. OK. S tím my něco budeme schopni udělat. Tady dvě armády ze tří jedou takhle blbě. Teď otázka, jestli jedou zrychleným pohybem nebo co dělají. Oni jsou fakt úplně mimo. Jako pokud se nám podaří tam dostat vojsko, tak to bude hodně v pohodě. No, tak mi to tady samozřejmě jde vyplenit, jasně. Tady jde další armáda někam. Ale tebe potřebuji zabít, je v pohodě, jako to zvládneme, ale potřebuju k tomu nějaké jednotky. Narodila se silná zdravá holčička, no super, už máme další generaci. Jak nám to krásně funguje? Úspěchy, neúspěchy. Zbožnost. Válčení, to je, jestli tohle jsou jenom nějaké statistiky, nebo co to je. Úspěch, počkat. Udržuji ve svém vojsku následující počet jednotek, 101. Potřebuji dalších 8 sídel. Jo. Dalších 8 sídel to seberem. Tak. A teď co? Takže můžeme. Nemůžeme a navíc tohle budeme potřebovat. On má jenom základní jednotky tady všude, takže to by mělo být OK. Pojď, chlapče. Jo. Se vůbec nechytá. Takže jednotky jsou tak brutálně dobré, až to pěkné není. 10... ale ztraty jako máme, no. Tak doplníme 10%, protože to potřebujem. Doplníme 10%, protože to potřebujeme. Tady bychom mohli nějaké další altosy na vrbu vedle. Tak, máme level, to znamená, já chci... Já jsem říkal, že chci co? Že potřebuju udržbu, že? Doplňování, tohle chci, takže chci 11. Tady v tomto. Jo, máme udržbu, což je super. Máme rychlost doplňování, což je super. Tohle si to vyhodíme, posleze, jakmile prostě něco vymyslíme, tak to vyhodíme. A dáme tam... Jo, tak to můžeme vyhodit a dárvat si tady zbroj, toto vojsko a doplňování toto vojsko. A poslední... Buď tam hodíme dozorce nad obleháním. Šanci na přepad, to taky není špatné. Munice, to by možná mohlo být, no, buď tam hodíme. Asi tam hodíme dozorce nad obleháním. Minus 3 je jako docela dost. Tak, super. Takže tady si jdeme zabojovat zde.
Ani nemusíme, ok. Tak, doplňovat. Jsem se vydlát, máme 1000 něco, to je 10% doplníme. Předtímnosti neměli zrychlené postavení, takže zdrhnou, jasně, a já je potřebuji dorazit. A já je potřebuji dorazit. Tak, výborně. Vypadalo to hrozivěji, než to ve skutečnosti je, tady ty elitní jednotky. Tak jsou na tom hodně dobře, navíc jsme tady z toho vyskli tak 10 000 jídla, podle mě. No. Takže nahodíme tady. A nahodíme, kde chcem zůstat. Já bych se mohl posunout sem, ale to nechci, protože to by bylo diplomatické fopa. Takže my si dáme zrychlený a půjdeme tady do města. No, což nám dá další jednotky, kdyby náhodou bylo třeba bojovat, ty máš to kto. A máme, jo, maximální level by měl být 27, to znamená... My už jako nic dalšího nedostaneme. A já chci pohyb po moři, pohyb po vodě. Já tady potom dokážu možná narvat ty věci a dáme... Počkej, jo, jenže já potřebuji 13 v tomhle, takže to zatím nedám, super. Si dáme to, kto. A pak to dořešíme. Tak, dobré, teď. Ty můžeš zabrat teoreticky příští kolo toto. Death to my enemies. A on se tady nedostane, protože oni prostě nemají tak dlouhý pohyb jak já. OK. Rightful heir of Egypt. Tak, tady chlapče. Což znamená tohle. Wow. Dobře, no, tak jo, tady to. Tady to není dobrý. Tady, oni mají všichni strašně zakopané obrany, mi řekni, z čeho to živí. Nějaké tady lesy a... No a co s tebou? Ty máš 9. Ty máš 9, dobře. Teď, já fakt můžu vzít a vyrazit, zabrat tohle. Což on potom se nedostane ani zpátky. Takže já dojdu tady, zaberu tohle město. On se sem nezvládne, očka, aha, tady je nějaký hydrlák, dobře. Tady je nějaký hydrlák, další, to jsem nečekal úplně, pravdě, nevadí. To jsme vůbec nečekali. Tak. A on se sem ale nedostane. Takže tohle já můžu zrušit. Tady máme další... Legitimita kámen v provincii. OK, může být. Tak, tady chci tohle. Tak to. Tady zbourat, zbourat, opravit, postavit. No a tahle armáda, tak ta se potřebuje dostat mimo jeho dosah. Ale tak, abychom se my dostali příští kolo a zabrali tohle, což mi připomíná, že když zalezu do města, je to dědic, jo, opatrně s tím, tam nesmí jako úplně chcípnout. Já bych mohl možná zajít potom si doverbovat jednotky. Jakože, je stačí, že ho přeplavit se tu. A doverbuju hromadu věcí, anebo no, tady nemůžu, protože jsem si dal zrychlený pohyb, ale tady potom zkusíme sebrat, ale možná budeme muset hlídat z téhle strany. To je ještě složitější, to se uvidí, jak se to doverbí. Tak, ty mi tady budeš kempovat v tomhle místě.
Tak, tady, jo. Takže tady máme problém, který ale vyřešíme. Že naverbujem toto. Což nám dává jako brutální, že nás to všechno stojí, já to chápu. Já to chápu, ale... Já chápu, že to tady jako všechno stojí, jenže já to potom zase propustím, že jo. Tohle je čistě jenom varianta, zmlátíme je, než nám zaberou města. Tak. Už nám dává zase hromadu jídla. Nebo jako hromadu, moc ne, ale nějak něco nám to dá. Tak, tady. A tím pádem. Víme, že borec je zde, jenže my tady dokážeme dostat ty jednotky, buď půjde, nebo nepůjde, nebo něco bude dělat. A já bych nejradši s ním uzavřel mír, aby se nic jako nevšímal. Tohle propustíme. Tak, úroveň se změnila, no jo, protože já mám totiž hromadu, že jo, tady se to zase potom skočí na šílenosti, co se týče údržby. A já ještě pořád nemám tolik, co potřebuju, ale to nevadí, to nevadí, to se poddá, tak, super. Ty, prosím, pěkně zaber toto. Kolonizovat. Opravit stanoviště, jo, tady. Ještě, že máme tolik... Ještě, že máme tolik věcí. Dobře. Takže můžu dva jídla udělat. Počkej, kolik mám ještě baráku? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest. Potřebuju dva. Co znamená? Jeden, dva. Jeden, dva. 3, 4, 5, 6. OK, takže můžu v podstatě tady tyhle ty věci, co mi budou dávat jídlo naházet zatím. Potom tyhle ty dva. Hlavně potřebujeme diplomatické vztahy. Diplomatické vztahy jsou super. Tak, tím pádem jsme jeli už úplně vším. Dobře, jdeme stavět. No, výborně, výborně, vyřešené. Celé tohle je ready. Jedeme dál. Tady jsme taky v pohodě. Další, tady potřebujeme level. Máme. Někde nemáme dost velký růst, ale tady máme hotové. Jo, vojenské baraky jsou hotové, což je hlavní. Vojenské baráky jsou hotové, což je hlavní, a pak se tady uvidí s tím zbytkem. Tak, tady nic. Tady máme věci, OK. Blbý je, že já už nemůžu mít jakoby větší vliv ze svého boha. Ty bonusy nám strašně pomohly, hrozně ze startu. To bylo fakt jako rychlý. Jdeme jídlo, potřebujeme jídlo. Tady před tímhle s tím, už to nám krásně dělá ty věcičky. Tak, tady. To potřebuju pět, že? Takže uděláme bronz. Neříkám, že potřebuju bronz, ale co kdyby náhodou. Tak, co kdyby náhodou. Tak jo, tady. A ještě potřebuju potom dva baráky. Takže když udělám tohle a tohle, tak jsme v klidu. Neuděláme příjem. Oh. Jakože už nám to zlato padá, neříkám nic. Ne, už nám to zlato lehce dropuje. 1000 zlata. Není zas tak hodně. Takže tohle. Tady jsme dali stavět. Tady. Jo, tady potřebuju tři, protože jinak to nepůjde. Tady potřebuju to, že to nám dává zároveň obranu. A mám.
My budeme mít teda vyzkoumané, takže dostaneme hromadu věcí, takže pokladník. Já to ještě nedokážu, nebo já bych mohl možná toho pokladníka obsadit. Buď obsadíme pokladníka nebo kněze, no. Pokladník, nižší náklady na budovy. Buď na budovy, nebo na ty. Moc koruny, nová úroveň. Yes! Takže já to můžu obsadit, moment. Jo, protože, jasně, můžu. Takže chci tady a chci... Ne, to nechci, já chci... Přítomnost Ludvora si zvednout, potvrdit, to znamená tady. Tady si dám nucenou anexi. Tady s dovolením si dám růst migrace. Ne, to nechci. Nucené práce. Tak, máme. A tím pádem já můžu u dvora zabrat pozici pokladníka. Proč tě tam nemůžu nacpat? The governance of this kingdom is in our hands. Tak, výborně. No, v podstatě dvůr už je skoro celý náš. Slevy budov. Vojenské nepotřebuju. Zdroje potřebuju. Verbování taky nepotřebuju. Správa. A stanoviště, nebo jenom správa. Správa. To jsou buffy, to je brutál. Jedeme dál. Jo, teď jsem stavby dělal. Můžu já udělat anexy? Aha. 4 tahy budu moct, výborně. Počkej, já potřebuju tebe. Nahodíme špiony, takže teď bychom měli vidět, kde jsteš. Kde jste? Tady máme přístav na druhou stranu. A tady zase vypleněné všecko. To nekecej. To se rozpadlo? Tady někdo přifrčel. O, máme víc sousedů. Tak, tady máme tar. To bych strašně rád zabral. The might of Nubia. Bring them down. Tak, zkus se dostat k tomu tar. Jo, protože proč ne, že jo? A to můžu zkusit zabrat. Oni mají město i tady. A to není zase taky problém, tam potom pošleme něco po řece. Tak, tady. You stand no chance. Lehej, dobře. Tak, převracené. Převracené. Ukončíme tak, kde to jdeme sledovat? Tady. Ruler of Kush. Tady žádné special jednotky nejsou. Potřebujeme special jednotky. Máme velitele, tak kurně, ať ten velitel třeba snaží. Ne? Nebudu ti dávat bronz, zapomeň. Wow, ok. Tadle armáda už je schopná něco dělat. Protože to je komplet Silvers army. Dobře. Musíme vymyslet nějak. Nejlepší, že mi tady vyplenil. Aha, on se stáhne. On se stáhne, ale úplně blbě. Když bych se dokázal tady dostat, tak by to dopadlo dobře. A pluj někam dopryč. Mě si vůbec nevšímej.
cípni, vrať se domů. No, nevím, co tam děláš, to je jedno, já tě najdu později. Přišli nějací nomádi. Doufám, že nebudou dělat blbosti. Doufám, kluci, že nebudete blbnout. Tak, platí královský dekret. Uuu, jak nám ty stouplo jídlo. Dobré, královské dekrety, já jsem říkal, že se chci dostat sem, že? Při 20, to ani není tak, to není tak moc, to je... Ok, 18 tahů je dost, ale je to 20% ze všech zdrojů, úplně všude. Krása. Tady prostě nejsou ty jednotky ještě zatím. Tak, tady bohužel, mám to tady vyplenil, no prvý, to je hrozné. Tak. Super. A já dokážu se tady dostat? Když prostě... No, dokážu. OK, dokážu. To není dostavené. Tak, výborně. Počkej, já nechci zrychlený pohyb. Takže já se tam nedostanu. Zrychleným pohybem. Jako tahle armáda, ta vypadá nepříjemně. Amon Mess, Golden Horn. I will triumph. Tahle armáda, to vypadá jako hodně příjemně. Zatím asi zůstanu tak, jak jsem, mi tak jako přijde, že bych měl možná. Mně tak jako přijde, že bych tady možná měl ještě chvilku zůstat. For freedom. Tak, vidíme. Courage is everything. Ty tam ještě zůstaň. Takže tady, Royal dobré. Prince. Nevím, proč nemůžu. I live for this. Jakože mi to tady všecko chcípne, no to vůbec, chlapci. The struggle never ceases. Já si počkám, kdo si počká, ten se dočká. To my enemies. I'll prove tak, myself tady nic, tady. The might jo. Of Nubia. A ty nám, chlapče, půjdeš, jede, chlapče, jeden, vy to, počkej. Ještě ti můžu dát titul? No, můžu, ale nemůžu, protože nemůžu. Počkej, aha, máš ještě jeden bod, a dobré. A hoď to. A já potřebuju, abys... Jako teoreticky můžu se dostat sem, ale proč bych to dělal? Já potřebuju zabrat tady tohle. Což bude další. A můžeme dát klidně zrychlený, ať jako ne. Nehrozí, že se tam nedostaneme. Tak, jeden, dva, tři, lehce, bude muset někomu vyčkáváme, já vím, že vyčkáváme lehce, ale co se dá dělat, jo a tady, ty prosím tě, si nahoď zrychlený pochod a pojď to zabrat, tak. Ať se tam dokážeš dostat, chlapče jedna šikovná, to by bylo hrozně cool, tak bys to zvládnul. Tak, tady máme něco, tady chystáme přepad teda. Tady máme jednotky a obléhání. Dobrý. Tak.
Hotovo. Takže tady máme kotel věcí, co můžeme dělat. Jo. A tady chceme bronz a výroba všechny zdroje, určitě. Což nám umožňuje tohle. Tak, super. Jedeme dál. Tak. Další. Zlato. Ohohoho, tady. Jo, a poslední barák je tenhle, pak už se nemusíme rozmýšlet, co tady chceme stavět. Tak, máme tady, takže jedeme. Prachy tady potřebuju. Jo, to znamená tohle a můžeme teoreticky kamenolom udělat. Tak, tady nic. Tady. A tady nic. Tadle jako vtipná provincie. Držet se drží. O, tak, chceme akce. Tady nemáme co. Spíknutí, to je 95. To už je v pohodě. Pomlouvat. 4 ze 4, a potom můžeme mít fakt jako 5 z 5. Dvůr, ne, diplomacie. 3 tahy a můžeme anektovat něco s dvěma až s dvěma oblastma. Jo. Ty to tady mají hodně, ti... Nejspíš taky. Možná tady. Budeme moct něco vymyslet. Tak. Dohodné útočení. Nic. Mírová smlouva s Numptem. No tak jako kašlu, ty máš ještě 7. On má ještě 7 provincií a chtěl by jakože něco vymyslet. Taky dobré. Konec obchodní dohody, to zvládnem. Stanoviště stavba poškozena, ale... Jo, to udělal vlastně ten previd, takže to je... To nám nepomohlo. OK, takže tady. No a pak to stočí, že když zabírat tady tyhle věci, lomeno obs, vždycky za... Zabrat, nebo tě propustíme. Já bych mohl možná vzít, já bych potřeboval tady tuhle armádu doverbovat. Uvidíme, jak se to tady vyvrbí. A posléze bych nejradši tady doverboval jednotky, ty legendární, ať jako mi tady zase naskačou. Kurňa. To bylo super. Kdyby mi naskakaly jednotky. A synka pošleme pro posily. Začali borci verbovat docela drsné jednotky. Hele, on tady chystá nějakou tu... On tady chystá nějakou neplechu. Tady si bude chtít s tímhle zaútočit, že? A já doufám, že mi vyjde přepadení. Yes! Jak přepadení se nezdařilo, kurňa? Jo, chcípni. Což mi připomíná, že musím synkovi se podívat, co můžu dělat za věci. Chcem nebo chceme doplnit, tyjo. To asi ani nepotřebujem. Zkus nějakou blbost. Já tě to tak strašně zmlátím.
Tak, připraven k výkonu služby, výborně, hromada věcí. Takže, moment. Šéfko, máš level, takže pojď tady a jdeme ti dát nějaké věci. Máš lehkou zbroj. Dostaneš velký štít. Dostaneš meč. Dostaneš diplomatické vztahy nám zařídíš. Dáme ti náklady na údržbu. To nepotřebujeme. Tak. A teď. Strike true. We are untouchable. Doplnit. No, asi úplně nepotřebujem. Live here while you can. Juhu, udělali jsme lehkou kampaň. Ale to je v pohodě, já nechci končit ještě. Ještě jsme se ani pořádně nerozjeli. Pokračovat v kampani, my jsme splnili, ano, malé vítězství, minimálně uděláme velké, jako minimálně, hoši. Dámy a pánové, teda. Jako to, máme říši jako blázen, jedeme tady bomby jak cip a my to budeme vzdávat, ne, to si se zbláznil, ani houby. Tak, zmať to. Teprve teď, jako pořádně. Ty rozjíždíme. Tak, výborně. Jdi to tady oblehnout. Tak, chce to... Tyto věci, výborně. Teď ty. Můžu ti navrhovat už nějaké ty jednotky? Nemůžem. Dobře, to nevadí. Ale ty bys měl stejně na tohle to stačit. Bez posil. 11 jich tam je. Jo, nic, že zase budou tady prudit, že musí obléhat. Dobře. Tak, tohle. A tím pádem ty můžeš, chlapče, vyrazit směrem zde. Jo, ať nám to tady neto. To jsou dva města, které můžeme sebrat. Jo, jenže já se tam nedostanu v jeden tak, to je super. To nevadí, to zvládnem. Tak, něco málo máme vyřešené, takže jeden, druhý. Jo. Já furt můžu doufat, že se mi mezi tím dodělá jednotky. Někde. Tak, chlapče, jak seš na tom? Už je to lepší, ale ještě to pořád není ideální. Takže... Co mi umře? Kupinici, já jako nechci, ať mi chcípnou kupinici. Je potřeba vyměnit střelce akorát. A jakmile vyměníme střelce, tak máme... Tak jsme úplně vysmatí. Střelce a možná přidat dvoje vozy. Oh. Tak, já potřebuju tebe. Ty zabereš tuhle oblast. Nice. Tak. Jo, tady to zbourám, protože tady to chci postavit tady, jo. Proč bych to tady nepostavil? Místa je tu dost. Tak. Tady uděláme věc bonusy a potom to předěláme.
I live for this. Tak, dobré, jedeme dál. Takže tady nic. Time to strike. Tady musíme počkat, až se nám udělají jednotky. Tady jedeme, tady táboříme, tady nic. Tady jako šance, že, jaká je šance, že se tady dostanu? No, jako docela dobrá, ale ne tak rychle. Ne tak rychle. Potřebuju tě. Tady na něco, na zabírání tohodle. Ale to si radši naverbuju někoho dalšího, protože to je zbytečně, myslím, než ty se tam dostaneš. Já tě můžu jakoby rozseknout. Tohle, přitom máme rychlost stavby. A tady chce... Tady chceme tokto. Rychlost stavby je fajn. Takže spiknutí, můžeme bufnout, což je na prd. Dáme takhle, no, 30 000 mědí. 30 000 mědí, říkám já 30 000 mědí a jídla už taky máme docela dost, takže potřebujeme doverbovat prostě jednotky. Tady potřebujeme převerbovat potom střelce a přiverbovat vozy. Což vyhodíme nejspíš za tady tyhle hydrláky. Tady máme jednotky, tady, jasně, jasně a... Jo, ty chcípáš tady jako docela pěkně, což je super. Ale jinak je to úplně na prd. Tak. Ty se dostaneš sem. Wow, jako tohle je hodně riskantní, protože tady má borec město, ale... Ale, já se tam potřebuji rychle dostat. Tady... Tady můžu zabírat potom... Jo, jenže já tam nechci jít zatím, protože mi to sejmou, takže to počká. Jo, zbytečně, buď mi sejmou hrdinu, nebo mi sejmou něco. Nebudeme blbnout. Vůbec nebudeme blbnout. Tak, máme věcičky. Tady chceme teda tohle. Jasně. Jedem dál, dál, dřevo, zbytečný, ale můžeme teoreticky obchodovat. Kdybychom měli hodně obchodních partnerů, tak na tom vyděláme jako moc. Ale my jsme měli startovní pozici úplně na konci světa. Což není dobrý úplně. No. Tak. Takže já chci tohle. Tohle a poslední bude toto, takže tohle můžeme udělat teď. Jo. Zlato je... Tak, tady. Dost věcí to po nás chce ještě. Je tady pár provincií, kde můžeme ještě stavět docela dost baráků, ale ne nic jako úplně šíleného. Potřebuji 3 a 5. A 3, abych mohl, tak uděláme to. Dobře, nevadí. 2, 1. Teď už nás nebrzdí suroviny. Teď už nás nebrzdí. A teď já přijdu od... No, dobré, ne, nepřijdu, to je 320. Tam máme ještě čas. Veset. Pešť. Korona Horního i Dolního Egypta dokupy. Všechny frakce, diplomatické vztahy. To chceme, no. To určitě budeme chtít. Tak. Přehodíme, nebo nepřehodíme, tak. No, tady to mě to trošku brzdí. Tady, tady. Jakmile dobijeme tuhle provincii, tak ty se jdeš přecvičit. Ty se jdeš přecvičit, nebo respektive ne přecvičit, ale jdeš docvičit zbytek vojsk a bude z tebe plnohodnotná armáda. Už na to ty suroviny máme, takže pohoda, příkazy k dispozici. Nump. Dobře, tady chceme pracovní sílu zatím. Viděl bych to následovně, protože pracovní síly není nikdy dost. Dobrá, dámy a pánové. Jo, úspěšný den, zase jsme se rozrostli, tady to jsme vyřešili. Tady obléháme, já nemám rád dobývání měst, však mě znáte.
Kdo mě znáte? Kdo mě neznáte? Podívejte se na, já nevím, kolik serií tady je a dobývání měst je úplně to poslední, co člověk dělá. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.